čaute lidi, zdraví vás jako obvykle Kristervizat 7, nebo obvykle, co to kecám, no vlastně u Mafie 1 z Game Comedy Centralu. A minule jsme skončili Molotov Party, nebo jako dojeli jsme ty cestující, pak jsme utekli, a takže teď budeme pokračovat Molotov Party. Tak, skončili jsme, když jsme s Paulím nasedli do nějakého starého auta, s kterým se bojím, že asi nevyjedu pár kopců, ale no, uvidíme. No. Tak se nám to pomalu načte. Jinak tuto sérii Mafie točím jenom třeba pro pobavení z mých failů, anebo pro ty, co si třeba nevědí, s nějakýma mísima, prostě s mísima rady a takhle. Prostě pro pobavení a možná i pro pomoc. Tak, už by se to mohlo načíst. Je to nějaké extrémně zpomalené. Ano, Bolt Ace. Nejrychlejší auto, co tu je. Já můžem jet. Jo, má odpich. Uhnout. Tak určitě, no, tak tam jdem. No, tak tady odbočíme. To je úplně super. Tak. O, policejní auta. Doufám, že si mě nevšimli. Uhnout. Jerem. No, už mi chtějí zatknout. Tak to je smutné, no. To víc nedá? To víc nevytočí? Ježišmarja. Já naboural krabičku. Oh. To není moc fajn. Ne. Tak stráme od znova. Ano. Jelikož jsem zase vyfailil. Počkat. Skočil jsem k Vincenzovi. Spadl mi mikrofon, za to se velmi omlouvám. Hydrant. Hydranty nesmí žít. Ano, ano. Nice. Ale jo, no tak vysoké otáčky to má, ale má to jenom dva rychlostní stupně. Uhnout. Nemám čas. Jak tady s tímhle svým srčkem můžu překročit rychlost, když to je nemožné. A nejvíc se musím rozjíždět na kopec, který asi nevyjedu. No, vyjedu. S 5 km rychlostí. Tak. Po, to byly nějaké mítné brány, nebo co? Kam teď? Merton v most, no dobré. O, paní policajti. Dobrý den. Ježišmarja, olejničko. Doufám, že si mě nikdo nevšiml. O, hydrant! O, další. Tak dobré. Zas ten nebyl. Tak dobré, dost hydrantofilních vtípků. Vyrážíme na cestu. A jej, už ztrácím rychlost. Jeď! Národ ti věří! Mohu je přidat.
No jedu, no šlapni na ten plyn. Jeden paví policajti, všechno to jde hladce, voda teče, už jsou pryč. O, další. Ježíš Maria. Já to překročil jenom o kilometr. No, tak s Paulím teďka vystoupíme. Je. Já upustil baseballku. No. Promiňte, pane. Hele, mákni se s tím pokutováním, jo. Doufám, že se to už nebude. No, dej mi ten toaletní papír a zmíz. Nástup, Paul, jedem. Ty žebraku, jelej. Aha, to se půl hodiny startuje. Ha, už to chytlo. Hráči si dám omezovač. Ano, tak teď doleva. Uhnout. Jej, ne. To vypadá komicky to auto. Ale tak jerem. S ním mám respekt. O, hasiči. Zdravím ho, odchodě. Hydrant. Nepřevratit se. I díky, slup, mám z tebe respekt. Ano, jenom správně, že jo? Ano. A ty jsem to asi posral. Protože to jede nějak pomalej. A to jsem... Oh, hydrant. Drm. Aj po tobě. Další. Debil. Tak jo. Ano, potichu a důstojně. Tak dobře, Pauli. S Bohem. Už se neuvidíme. Trefil. Vrtě. Krtele. Tak, co máš za můj taxík? A bum. Jo. Tak, ještě. Pořádně. Tak, a ještě. Staneš za maminku. Za tady a budeš mrtvej. No už umíráš, už nemůžeš, co? Ha? Tak. Spravím ti fasádu. Tak ještě. A ještě jednou. A do motoru. A zničíme sklo, Ne, až teď. Ne? Ještě zničit sklo? Ne střechu. Tak budem klikat jako šílení. Tak. Dáme. Nazdar, Pauli. Tak co, jak se ti vede?
Na sedmi do našeho super trabantu a můžeme jet. Tak, myslím, že jsem způsobil pěkný ohňostroj, tak se můžeme jet zpátky. No. Je, já měl odbočit. A já si dám menší pauzu, takže já se vrátím za chvilku. Vy to ani nepoznáte.